Tak a teď přichází ten moment. Otázka za 100 bludišťáků. Zvládne Vojta natlačit... Aha. Tady aha. Je to tak, my tady zase máme konutou chvilinkovou pauzičku technickou od Enterprise, kteří tam možná mají nějaký zase problém v rámci komunikace, je potřeba, aby byli podat ve svém tempu. My tam vidíme, že si tam kluci pouští nějaké ty motivační songy, aby se nahecovali do samotného zápasu. Ty trnice, doufám, že se zvopařil takhle zašpiňovat takový krásný jezero nějakým tvým turkem. Ježišmarja, já myslel jako kafe. Nebudu já Kerry Kirsten. Počkej, co udělal. Takže se zvolcovali do samotného zápasu. Ty trnice, doufám, že se zvol... Šmarja, já myslel jako kafe. Proč to slyším více v pravém uchu? Jo. Dík za krám, brácho. Vyběhně, Petře, vyběhně. Vidíš ho napravo. Napravo ho vidíš. Zabaj, sluchátka asi. Napravo. A ty jsi byl napravo, teď jsem na něj běžel teďko. A ty trolíš, no. Ty kolik tam má těch figurek? A teď jsem teďko na něj střílel celou dobu. Petře. Tam byl ještě někdo jiný. No a jak se nepletem po malej lavici, pokračujeme. Cuky, je tam Alkan, Teres a ďalej máme ještě Moriho, takže po mojej pravici... Na pět. Každý si do týmu vybereme 4 hráče. A kdo prohraje kámenušky papír, tak na něj zbyde checkout. Ty krávo. Uvidíme, kdo získá velmajstra. Counter-Strike. Pojďte chlapi na to. Tak, jak to správně vidím, Mikriši získal Czech Clouda. Ako já v tomto momentě nesu si úplně jistý, že vás má smysl zhrát tento showmatch teraz? Teď jsem mě nerozuměl. Má vůbec smysl zhrát tento showmatch teraz? No náhodou, já bych chtěl jenom říct, že Czech Cloud z nás má nahráno asi nejvíc hodin za poslední 3 dny, jo, takže... Jeho úloha v týmu, ukládá bombu. Pojďme, to krásně. Czech Cloud vs. Jirka. Kde Czech Cloud vyhrává nad Jirkou Králem a máme 3v3 situaci. Trasu, kterou můžeš téhle hře vybrat. No a Czech Cloud ale nachází Jirku Krále, to je neskutečný. Jak ho dokázal porazit a dokonce Jirka Král vyletěl ze židle, já se mu vůbec nedivím. Z druhé strany se snaží Blade, ale tak on to prostě jako má to zkušenosti. Koukni na Blade, Blade prostě vzal do ruky AVPčko a snaží se s tím úřadovat, ale to se neporaží, protože Alkan mu posílá hlavu. Ale Jirka Král si to snad rozmyslí a ukáže mu záda na to Mikýř. Pokud ho, teď musí dovat! Mikýř, pojď! Ne! Chodí jak já, když střílí. Je to tam! Pane bože, tak tohle bylo o život. Životní kill, Mikýře. A Mikýř stává. Pozvejte mu, jo! Jirko! Co to je? Se zužitkovat ty svoje schopnosti. Máš smoke, kterým si můžeš odstřihnout. Kam jak se mám koukat na toto, však to je 45 minut. To jo, aha. V nějakém jeho dalším dílu a to bych nerad, kdyby jenom takhle jak... Jako no. A tady ale Alkan misuje dozad, ještě si bere Glock a snad zabíjí Czech Clouda. Czech Cloud to chvilku trvá, ale Alkan zabíjí Glockem a... Inhuman reaction time. Kam jak se Czech Cloud udělá takový ten benchmark, jak tam je, jak se rozsvítí ta zelená. Musí vzít bombu a na to uvidíme, jak zareaguje. Dává si smoke před sebe. Má další smog, musí to ještě odstřihnout a na to je Blade velice zkušený hráč, bere bombu až a dobrý damage ale... a Mori to bere pod sebe, Mori našel ten kill, 16-8 dámy a pánové, tým Koblíšková se tady stává vítězem našeho showmeče, ale bohužel nevyhrává ani korunu. Tady z té pozice, jenom otázka, jestli Savana něco dokáže získat. Myslím, že si tam pomohlo, přichází s tím Šondrym Kiev, ale Savana je tady nejpřipravený, krásné 3 killy a tady je vymalováno. Synes budou mít obrovský problém, aby mu odvrátili tu skvěle zahranou první polovinu. Já ne, na střední škole já rozhodně, ale je to 2v2, 10 sekund, tady si přece jenom ještě můžou hráči na svůj přesvědry bomblet, ale už musí opravdu postupovat. 6, 5, teď už tam Tris pokládá, Oskar se tam bude chtít ještě zvrátit, to se tady snaží najít soupeře před smouka, nakonec Oskar, tam ale ne, on to Lukos stihne vyhrát, ještě před vypršením času tady. A můžete se domluvit na to, kdo si jako pikne, můžete si prostě naplánovat taktiku a mezi tím, přesně jak to bude vypadat ve hře. Hey, can you hear me? Hello? Hello? Hey? Hey? Can I play medic? Hey? Tak nic. Time to show these folks what's right. Let's gear her. Hey? Can you hear me? Pojď tady.
Pojď tady, tady. Tady pojď. Tady, tak. Jsem na to bral. Je tady ten kluk ušatej. Počkej, let's go. OG Squadra. Já se z toho můžu po mega bojím. Hej, on se tě lekl taky, jsi úplnej debil, že jo? Spadla větev přímo nad náma na troleji. Nebezpečí úrazu, čili smrt elektrickým proudem. Pokud jsme ve vlaku, nic se nám nemůže stát. Týpek mi tady vyhrobně smrtí, ale že stoupím. Já jsem zářil ho. No sorry, ale to si dám. Klacík, tak, to je ono, to je... To je záro. Kámo, to má být hra pro děti, nebo co? Taky to musíš věřit. A ne, no, přesně, poznáš, že přehrává, že jo, ta holka. Jako když tomu trošku přidá, tak třeba i to nesežereš úplně, ale říkáš si, jo, tak já jsem fakt dobrý. Ale někdy prostě, když holka přehrává, tak si úplně řekneš, jako WTF, jako zase tak dobrý nejsem. Je. A já jsem se napapkal moc. Messi. Mbappé. Když jsme u toho, ne, Bauer, tak mně přijde, že Mori actually chytřejší než jeho ségra, která je učitelka, protože Mori vydělává miliony na dětech a ta učitelka vydělává míň na těch dětech. Takže děláte to stejný, jako nás to mi radši prdouká. Ty mi řekl, jak je prodává ty podpisy. Kamo, Mori jeho ségra vydělají na dětech, chápeš? To je insane. I geny se nezapřou, že jo? Ale ona to neumí tak dobře, takže Mori vydělává víc. A tam si jíro bagetku, jo? Kalamari. Stačí si jíro a bagetka. Podzim, na podzim. Aničku, ty jsi fakt z Horunína, no já jsem se v Horuníně to narodila. Ježišmarja, tak ticho, ne. Já nevím! Ne. Ahoj! Já jsem nějaký Čech! Ježiši Maria, pomoc! To kdo zase je, kurva? Gratuluje! Takže děkuju, Vypijeme tu orechovicu. Orechovicu, fuj tajfu. To se tam, tak Huhňo, je to jako s tetováním ty pěny, prostě lituješ toho zpětně. Jo, tak jako... Nevím, jsem rád, jako, že jsem aspoň něco uhrál, ale prostě jedna dvě blbý přihrávky a je to všudu. Dneska je to tady výborný. Ne, Kuňo, kluci se chtěli zeptat. Ty pěny za tebou, že jo, to byly... Že dva ostřelovači, jo, tam to je, ne? Jak zabrá autobus. Ne. To piče, proč ho to nezabí? Ho to nezabilo? Takhle hraje o Huntersku. Vázu hlavu a něco. Vyvíjám hlavu nějakou. Čo žereš do p***e? Koukurva blechovku nějakou p***a mám vůbec. No, to je pravda. Co? Co se olech, ty p***a? Tak dává killy retro s vipem. Na. To je jo. Jasně, mám. Nikdo. To řekla. To jste nikdo neslyšeli. Mrtví se válíte doma na distanci, vy už se nic z vás nebude, ty vole genderový fakulty, my tady makáme, ty vole opravdová práce, more, co ty za mě mluvíš, no.